V sobotu 9. března tohoto roku se v naší oborce s divokými prasaty narodila selata. Je to již pátý vrh Pepiny a Boba. A selátka jsou zatím malá, takže teď, jak se vlastně udělalo hezky, tak začínají postupně vylézat. Pokud chcete selatům nebo samozřejmě i jejich rodičům přinést něco dobrého, tak můžete, ale byli bychom rádi, když uvidíte, že na krmných místech už je dostatek potravy, abyste tam neházeli další, aby tam jídlo nehnilo. Divoké prase je všežravec, takže mu můžete přinést jak čerstvé ovoce nebo zeleninu, tak pečivo. Ovšem v případě pečiva je potřeba dbát na to, aby bylo buď dobře usušené a nebo neplesnivé čerstvé.